Dobrý den ještě jednou. Já se jmenuji Martin Bukáček a společně se mnou je tu kolegyně Monika Macháňová. A dobrý den. My vás budeme provázet dnešním webinářem. Jehož tématem je výuka s Corintem a interaktivními 3D modely od začátku až těch počátečních kroků až po některé pokročilejší funkce. Zároveň bych vám chtěli představit některé novinky, které do aplikace chystáme. A samozřejmě budete mít možnost se také podívat na ukázku výuky s paní učitelkou Michailou Pulpánovou ze základní školy ve Vrchlaví, náměstí Míru. Už je to několik měsíců, co jsme se naposledy na podobném webináře viděli. A já mám ohromnou radost, že ten dnešní webinář způsobil takový obrovský zájem. Je vás registrovaných přes 150. Uvidíme, kolik se vás účastní, ale většinou ty počty registrovaných se odrazí i na té účasti. Tak to máme ohromnou radost. A viděli jsme taky, že celá řada z vás na tento webinář přišla skutečně se seznámit s tou aplikací. Máte ji třeba čerstvě koupenou, nebo se teprve rozhlížíte, nemáte ji ještě u vás na vaší škole, tak i pro ty z vás bude dnešní webinář. Ukážeme si prostě některé nové funkce. Pro ty z vás, kteří už nás nějakou dobu sledujete, tak snad budeme mít také, čím vás příjemně překvapit, doufám. Klidně, úplně taková první seznamovací aktivita na začátek. Poprosím vás, nasdílejte mi, napište do chatu, jak dnes Corint používáte, jakou máte s Corintem zkušenost. Podělte se s ostatními, co vám dobře funguje, stačí jednou větou, jak Corint používáte, jak na to reagují vaši žáci. Třeba to bude zajímavá inspirace pro ty z vás, kteří se s aplikací ještě neměli možnost seznámit. Pište prosím do chatu, já se potom ten chat otevřu a některé zajímavé příklady potom nazdílím ostatním. A do chatu prosím také pište vaše otázky. Samozřejmě bude dnes prostor zodpovědět na cokoliv, co vás zajímá. Od toho jsme tady. A začneme vždycky ukázkami, potom se vrátíme k vašim otázkám. Když se podíváme na to, co nás dneska čeká, vidíme tady nějaký úvod do aplikace Corint, to znamená, jak Corint použít, jaké jsou nejčastější možnosti využití od těch základních funkcí až po ty pokročilejší. Potom také, já poprosím stlumit mikrofon, Moniko, jestli na to můžeš dohlídnout. Dobrý, super. Tak, potom vám chceme ukázat novinky v aplikaci, které dnes budou mít podobu především nových lekcí a nových aktivit. Protože my v Corintu neustále se snažíme předplatitelům a našim zákazníkům představovat nový obsah, tak si ukážeme jednak nové lekce a jednak si ohledneme za některými dalšími ukázkami nového obsahu. Takže to bude druhá část dnešního webináře. Moc se těšíme na ukázku Michaele Pulpánové ze základní školy ve Vrchlaví, náměstí Míru. S Michaelou Pulpánovou už se ti, kteří nás nějakou dobu sledujete, znáte, respektive viděli jste její ukázky v minulosti. Nějakou dobu už jsme ji na webináři neměli a říkali jsme si, že takhle na ten úvod je Michaela Pulpánová úplně ideální, protože ukazuje hezkou škálu různých aktivit a způsobů využití, dejme tomu postupně od nějaké frontální výuky až po stále větší zapojení žáků a jejich vlastních zařízení. A takže to bude ukázka Michaele Pulpánové. Potom si to samozřejmě všechno nějak v rychlosti shrneme a bude potom čas na vaše otázky. Když bychom se na to měli podívat časově, tak na ten webinář jako takový máme hodinku a myslím, že zhruba kolem té 6. hodiny, možná lehce před 6. bychom se věnovali vašim otázkám
po tom celkovém shrnutí. Takže takhle nějak by to dneska mělo vypadat, ale velmi důležitá věc, ještě než začneme s ukázkami a s představováním aplikace, je sdělení, že tento webinář je prvním ze 4 webinářů, které nás tento podzim čekají. A my bychom chtěli motivovat vás všechny, kteří tady s námi dnes jste, abyste ty webináře absolvovali s námi, protože na konci po absolvování všech 4 od nás získáte certifikát a stáváte se, nebo věříme, že vás můžeme inspirovat tak, abyste byli učiteli, kteří zlepšili své digitální dovednosti, kteří budou vybaveni novými podněty na aktivizaci svých žáků a věříme, že snad i spokojenějšími učiteli. Takže ten první díl, to máme dnes, takže základy používání novinky, některé pokročilé funkce. Dále budeme pokračovat s Korintem v různých dalších řešení. Dnes na to nebude tolik času. V předchozích webinářích jsme na jaře ukazovali, jak používat Korint s Canvou, Kahootem pro vytváření kvízů. Chtěli bychom přidat také umělou inteligenci, je to velké téma a my bychom vám chtěli ukázat, jak tvořit vlastní přípravy, vlastní metodiky, vlastní aktivity v hodinách pomocí Korintu a umělé inteligence. A ukážeme vám nějaké další vychytávky v Office a tak dál a tak dál. Jinými slovy, Korint, prosím, vnímejte jako vizuální interaktivní nástroj, plný spousty obrázků, respektive 3D modelů, ze kterých si můžete udělat obrázky. A všechny tyhle ty vizuální materiály potom můžete vkládat do svých vlastních příprav, do svých vlastních nástrojů, do svých vlastních kvízů a tak dále. Další díl se bude věnovat virtuální realitě. Z Národního plánu obnovy nebo OP, jak řada z vás čerpá prostředky na nákup brýlí pro virtuální realitu. Je to technologie, která si pomalu, ale jistě nachází svou cestu do vzdělávání a my vidíme spoustu nadšených reakcí z celé řady škol po Česku. Dnes na tu virtuální realitu nebude tolik času, spíš taková krátká zmínka, ale v tomto webináři, nebo v jednom z těch nadcházejících webinářů bychom vám chtěli ukázat, jak s tou virtuální realitou pracovat. A ti z nás, kteří už nás nějakou dobu sledují, nebo dokonce třeba byli přítomni na některých z našich prezenčních školení s virtuální realitou, tak vy budete mít možnost vidět také nové ukázky využití VR, z řad učitelů. Chtěli bychom vám ukázat co nejvíc těch příkladů z praxe. A další webinář se bude věnovat potom specificky novým lekcím a aktivitám, které pro vás tvoříme. Budete je mít už přidané v aplikaci, budete s nimi moci pracovat a my vám budeme chtít ukázat, jak na to a jak vypadají. Takže tohle to jsou 4 webináře, které nás čekají v září, v říjnu, v listopadu a v prosinci. Každý měsíc jeden a my se moc těšíme na naše společná setkání. Tak, co nás tedy teďka čeká? Já se pokusím o rychlý průlet v aplikaci Korint. Je pravda, že vždycky, když říkám, že se pokusím o rychlý průlet, tak je to nakonec trošičku delší, protože těch věcí, co bychom vám v té aplikaci mohli ukázat, je vždycky víc než dost. Ale pokusím se pro ty z vás, kteří Korint znají, o jakési opáčko, protože každý z vás používá něco a každý z vás má jiné preference. A pro ty z vás, kteří s aplikací úplně začínají, tak si myslím, že to bude takový vhodný start do tohoto školního roku. Rozdělil jsem to na několik různých takových témat nebo dílčích bloků podle takových častých způsobů, jak vy sami ten Korint používáte nebo můžete využít. A ukážeme si, jak použít Korint nějak ve frontální výuce, kdy máte prostě dotykovou obrazovku nebo interaktivní tabuly, nebo používáte počítač s projektorem. Dále si ukážeme, jak můžete sdílet obsah se svými žáky a jak žáci mohou pracovat poněkud více nezávisle s vlastními zařízeními. Ukážeme si, jak můžete vytvářet vlastní materiály s Korintem pomocí především Officeu a dalších nástrojů.
Ukážeme vám, jak si nějaký obsah mohou tvořit i vaši žáci a jak se pomocí něj mohou mnohem více motivovat pro výuku náročných přírodovědných témat. Spíše velmi letmo zabrousíme do oblasti virtuální reality a ukážeme si, kde najdete učební materiály. Pak předám slovo kolegyně Monice, která vám už ukáže některé z těch novinek, které pro vás máme přichystané. Tak. Pojďme na to. Tak já si otevřu svůj prohlížeč, který mám otevřený zrovna jeden kvíz, ke kterému se potom dostaneme. A úplně v kostce pro ty z vás, kteří o Korintu v podstatě doteď ještě neslyšeli. A já jsem byl příjemně překvapen, kolik vás dneska na tomhle webináři fakt vlastně je. Tak jenom ve dvou větách shrnu, že Korint je aplikace z více než 16 sty interaktivních 3D modelů, mikroskopických zoom snímků, interaktivních virtuálních zážitků a videí z oblasti přírodních věd. Takže bavíme se o biologii, respektive přírodopisu, fyzice, chemii, zeměpisu, astronomii, geometrii, ale najdeme zde také obsah pro 3D tisk nebo zážitky, kdy můžete vzít své žáky na různé virtuální výlety po celém světě nebo i napříč historickými epochami. Takže to je úplně v kostce, o čem zhruba Korint je. A já k tomu vlastně dodám, že Korint, prosím, vnímejte jako sadu různých materiálů, který vy potom můžete využívat ve vlastních přípravách a ve vlastních materiálech, jak už jsem několikrát dneska opakoval, ale to je velmi důležité, protože Korint vlastně tvoří různé 3D modely, které vy si můžete použít libovolným způsobem. Jak tedy s Korintem začít? Jak ho poprvé představit ve výuce žákům, kteří s ním nemají zkušenost? Vy si třeba úplně nejste jisti, jak ta aplikace funguje, chtěli byste to ověřit v praxi a říct si, jestli ten Korint jako jste schopni využít nebo ne, jestli ty žáci na to zareagují pozitivně nebo ne. Tak já se otevřu například biologii zvířat a chtěl bych svým žákům ukázat nějaký zajímavý model zvířete. Teď mě vidíte, jak se vlastně procházím celou tou knihovnou biologie zvířat, stejně jako můžete používat tady ty jednotlivé kapitoly vlevo. Já bych chtěl ukázat anatomii žralka bílého. Je to obávaný zabiják, obávaný zvíře moří, ale můžeme si vlastně v té hodině také říct, proč je ten žralok strašně důležitý a můžeme se bavit i o různých mýtech, protože samozřejmě to není žádná mašina na zabíjení, jak si často myslíme. A pokud bychom se potom věnovali tomuhle tématu dál a ukážeme si to spíš až na tom webináři, který se specificky bude věnovat virtuální realitě, tak si ukážeme nějaké výlety do podvodního světa, kde uvidíme, jak se můžeme potápět se žraloky a uvidíme, že nejsou až tak strašně nebezpeční, jak si o nich často myslíme. Tak to je taková pozvánka do webináře o virtuální realitě. Ale teď prostě jsme ve zpátky ve třídě, mám za sebou interaktivní tabuli nebo mám svůj počítač propojený s projektorem a můžu takhle svým žákům hezky pouze ukazovat velmi názorně anatomii žraloka. Jo, tady vidíme prostě úplně typický využití 3D modelu, kdy klikáním na ty části vlevo zobrazuju jednotlivé anatomické prvky v tomto případě anatomie žraloka. Stejně tak můžu klikat i na jednotlivé části v jeho těle a vždycky se podívat, na co se vlastně dívá. Takhle to můžou používat také žáci. Tak a pakliže jsem úplně poprvé ve třídě a chtěl bych nejenom ukazovat ty jednotlivé modely frontálně, to znamená, já mám zařízení, já mám přístup k té aplikaci a já bych chtěl ukazovat, dávat svým žákům výklad. A chtěl bych, aby si ty žáci ty 3D modely sami vyzkoušeli a o tom potom si budeme povídat víc hned v zápětí, tak kliknu na položku sdílet a vyzkouším
sdílení přímo na zařízení žáků. Takže v tenhle ten moment, když jsem poprvé ve výuce, poprvé si ten kód přináším do výuky, tak jak říkám, můžu buď ukázat jenom jednotlivý 3D model a potom se přesunout na některé další 3D modely, ať už pomocí souvisejících nebo dalších modelů, který mám uložený v oblíbených, tady pod touhletou hvězdičkou, a nebo můžu daný model sdílet žákům na jejich vlastní zařízení. Když kliknu na vytvořit přístup pro studenty nebo na položku sdílet, tak se mi otevře QR kód a tenhle ten QR kód si jednotliví žáci nebo jednotliví žáci celá třída může otevřít. Tohle to je takový nejrychlejší a nejintuitivnější způsob, jak ten obsah sdílet teď a tady. Nechcete jim to posílat do Teamsu ani do Google učebny, nechcete, aby někam specificky zadávali nebo přepisovali nějaký odkaz. Prostě když s nimi nazdílíte takhle QR kód, tak oni pomocí svých chytrých zařízení mobily jej můžou načíst. K tomuto se ještě dneska vrátíme. Paní Pulpánová bude taky vyprávět, jak to ona používá ve své výuce, ale tady chci říct, že nebojte se využívat mobily a studentská zařízení, nebojte se vybídnout vaše žáky, aby používali své vlastní zařízení, protože s tím Corintem to je velmi hravé a je to skutečně hračka. Jo? Takže když přijdete do třídy, chcete ten Corint poprvé ukázat, ukážete názorně na nějakém výkladu 3D model a pak, když byste ho chtěli nazdílet vašim žákům, nazdílíte jim takhle QR kód. Ten QR kód poskytuje přístup úplně komukoliv, takže právě proto je to skvělý způsob, jak nazdílet ten obsah vašim žákům úplně poprvé, aniž byste věděli, jestli ten Corint s nimi třeba budete dál používat, chcete prostě jenom otestovat jejich reakci, tak ten QR kód, kdokoliv si jej načte, a vy to teďka můžete zkusit pomocí vašich mobilů, pakliže máte QR čtečku, nebo z iPhone stačí prostě přes fotoaparát, a načtete si ten QR kód na vašem zařízení, tak si hezky ten model můžete zobrazit přímo na tom zařízení. Takže takhle vaše žáky můžete ohromit, protože se pravděpodobně s něčím takovým ještě nesetkali a můžete takto nechat samostatně pracovat. Tím se vlastně dostáváme k té další fázi. Jo? Když se dostáváme od frontální výuky, kdy vy jste ten, kdo v podstatě předává ty znalosti žákům, tak přenášíte tímto aktivitu na ty žáky, kteří si mohou samostatně nastudovat a dané 3D modely a potom s nimi aktivně pracovat. Jaké další možnosti sdílení v Corintu máme? Tak, zůstanu u toho žraloka, ukázali jsme si tedy přístup pro studenty, ukázali jsme si sdílení QR kódu. Je tady potom manuální přepis kódu na studentské stránce. To spíš jenom letmo zmíním, protože většinou tohle budete potřebovat třeba spíše pro virtuální realitu nebo se zařízeními, které nemají vlastní kameru, což mobily nebo tablety zpravidla jsou. Nejsou. No. Tablety a mobily tu svoji vlastní kameru mají. Můžete kopírovat odkaz, anebo můžete přidat ten QR kód do galerie pro vaše vlastní přípravy. K tomu se dostanu hned v zápětí, jak si můžete vytvářet svůj vlastní obsah a vkládat jej do materiálu, který potom rozdáte vašim žákům. A když tady ten přístup pro studenty zavřu a znova se vrátím do možnosti sdílení, tak tady vidíme, že jsou tady některé další možnosti, jako sdílení do Microsoft Teams nebo Google Classroom. Takže ti z vás, kdo se naučili od pandemie používat Teamsy a je vás celá řada, kteří vlastně už přicházíte i do té běžné výuky s těmi Teamsy a používáte Teamsy na organizaci vaší výuky a sdílení materiálu vašim žákům, tak můžete využívat tohleto tlačítko. Ti z vás, kteří preferují učebnu Google, můžete používat jiný tlačítko tady. A ti z vás, kdo by chtěli kopírovat jenom odkaz,
a vložit si ho třeba do bakalářů, školy online, EduPage, EduKitu, dalších nástrojů, který využíváte na sdílení obsahu vašim žákům, tak si můžete skopírovat tenhle ten odkaz a jenom si ho tam manuálně vložit. Tak, to je způsob, jak velmi jednoduše sdílet ty materiály vašim žákům. Já teďka zvolím Microsoft Teams. Ty Teamsy občas trvají pár vteřin, než se to načte. Google Classroom v podstatě funguje identicky. Tak. Pokud se přihlašuji do aplikace poprvé, přihlásím se jenom do svých Teamsů. Zadám tady, já mám ty třídy pojmenované anglicky, zadám tady biologie, což to byla 9. třída. A vysvětli vliv žraloka na ekosystém moří. Můžu tady prostě takhle zadat nějakou instrukci, nějaký zadání. Kliknu na sdílet a mně se to hezky nazdílí do té mé třídy v Teamsech. Jo? Ona už musí být vytvořená. Tak a já jsem si teďka otevřel, myslím, že jiný účet, takže vám to teďka neukážu, protože tam nejsem přihlášený, mám víc Teams účtů a zapomněl jsem, že to funguje přesně tak, že ty moje účty budou v kolizi, jo? Ale úplně jednoduše, pošlu to do svý Teams třídy a obsah tam je i s náhledem, stejným způsobem, to funguje i Google Classroom. Takže to máme nějaká frontální výuku, máme nějaké sdílení, sdílení těch 3D modelů vlastním žákům, aby mohli s tím samostatně pracovat. A teď se pojďme podívat v rychlosti, jak můžete s Corintem vytvářet svůj vlastní obsah. Já se tady vrátím ke své prezentaci a přejdu dál. Ukážu slide, který někteří z vás už viděli. Mám tady slide své prezentace o vstřebávání kysličníku uhličitého. Prostě zelení důležitá, takový jako základní úvodní téma, to fotosyntézy. A vidíme tady nějaké obrázky 3D modelů a QR kódy. Ty QR kódy mi slouží pro jednoduché načtení toho 3D modelu mobily žáků. Ale ty obrázky, které tady mám, jsem sem vložil pomocí doplňku do Officeu a když na ně kliknu, tak otvírám 3D model přímo v aplikaci Corint a hezky už mám předpřipravený ten 3D model, na který chci použít při svém výkladu. Jo, stejně tak tady mám fotosyntézu nebo chloroplast. Tímhletím způsobem já můžu vytvářet velmi interaktivní prezentace a materiály nebo obohacovat své už existující materiály o odkazy na ty 3D modely. Jak jsem něco takového udělal? Hned vysvětlím. V podstatě mám spárovaný svý Office s Corintem pomocí doplňku Lifelike nebo Corint Screenshots. A když tenhle ten doplněk otevřu, tak se mi tady zobrazí, co jsem si v té aplikaci Corint už předtím vyfotil za materiály. Tady vidím třeba ten chloroplast, ale já můžu jít klidně do Corintu a vyhledávat nějaké další témata a ty si do své prezentace přidat. Tímhletím způsobem, já když si v Corintu nafotím nějaké zajímavé materiály, tady třeba snímek bez pozadí a tady konkrétně třeba cévní svazek. Tak by se mi měl zobrazit vlastně tady v tomhletom rozhraní. Já si možná ještě znova odpáruju ten doplněk. Generuji si nový kód, protože vidím, že se mi to tam nepropisuje, takže mám asi dva různé účty. Když to udělám ještě jednou, vidím tady
jo, už se mi to konečně propojilo, že to, co jsem si vyfotil v aplikaci Corint a vidím i tady v tom doplňku, a když bych si chtěl vytvořit nějaký nový snímek, tak si tam v podstatě metodou Ctrl-C, Ctrl-V z toho doplňku ty věci, ty modely a obrázky mohu přesunout. Jo. Tímto způsobem my využíváme v podstatě materiály nebo nástroje, které vy už používáte, znáte a máte rádi, abyste si mohli tvořit své vlastní. A když přejdu do režimu čtení nebo prezentace, kliknu do chloroplastu, a hezky si ho tady zobrazím. Jak bych mohl nechat své žáky vytvářet vlastní obsah? Jo? Teď vytvářím prezentace já sám pomocí možnosti focení těch jednotlivých snímků a posílání nebo exportování do svých prezentací. Můžu to udělat jednoduše. Mohl bych požádat své žáky, já si teďka vypnu kameru, mohl bych požádat své žáky, aby si otevřeli tento model, to znamená nazdílím jim přístup pro studenty, aby si ho načetli na svém mobilu, oni si ho takhle ve třídě načtou, opět můžete to klidně sami vyzkoušet, a řeknu jim, otevři si ten daný model v rozšířené realitě. Takže já si ho otevírám, teďka jsem v roli žáka, který využívá svůj vlastní mobil, a můžu teďka ten chloroplast zobrazit takhle na své kameře ve svém zařízení a já toho žáka poprosím, aby nahrál video, ve kterém mi vysvětlí, jak chloroplast funguje. Jde o nejefektivnější způsob, jak si žáci uchovají informace, které se naučili. A to tím, že sami ty klíčové pojmy využijí při tom, když vysvětlují tu látku někomu jinému. A pak, když jim dáte do ruky takovýhle video, to znamená, necháte je nahrát video, jak daná věc funguje, tak ten žák musí použít ty znalosti, které se naučil k tomu, aby ten obsah, aby ty znalosti přeříkal vlastně v tom videu, respektive někomu dalšímu, ať už vám, nebo svým kolegům, žákům. No, ukončím nahrávání a mám hotový video. Kliknu na stažení. A to video můžu potom svému učiteli poslat třeba v Teamsech nebo Google Classroom. Jo? Takže vy jako učitel můžete vytvářet prezentace, pracovní listy pomocí Officeu nebo Wordu. A vaši žáci zase můžou vytvářet videa tady pomocí funkce rozšířená realita, kdy když si to otevřete, tak můžou vytvářet snímky, nahrávat videa a ty vám potom vložit zpátky do vašeho rozhraní pro výuku. Tímhletím způsobem vy je mnohem efektivně učíte, protože oni jednak rádi pracují s technologiemi, jako jsou prostě webové aplikace, jako je herní nebo počítačová grafika, a stejně tak jako četovací aplikace, ve kterých používají různé filtry s rozšířenou realitou. A taky vlastně vyprávějí, jak dané znalosti fungují, jak daný obsah funguje, čímž vlastně si lépe pracují s těmi klíčovými pojmy a lépe se danou látku učí. Je to nejpoužívanější a nejoblíbenější funkce v celé aplikaci. Rozšířená realita, žáci to prostě milují. Já se tady na chviličku odmlčím, ukončím svou prezentaci a předám slovo Monice Machaňové. Monika měla pár měsíců zpátky svatbu. Aby nám ukázala, co nového v té aplikaci najdete. Já jsem vám teďka ukázal takový rychlý úvod a rychlé shrnutí takových těch nejzajímavějších funkcí,
který v Korintu máte rádi a který rádi využíváte. Ukázali jsme si, jak aplikaci představit vašim žákům, jak s ním vytvářet nějaký vlastní obsah, jak vlastní obsah mohou vytvářet vaši žáci. A teď se přesouváme k učebním materiálům, k pracovním listům, aktivitám a metodikám, které jsme pro vás v aplikaci Korin buď už připravili, nebo které pro vás chystáme. Takže některé ty věci, které Monika nám ukáže, ještě nejsou vidět přímo ve vaší aplikaci a my vám potom ukážeme, jak to bude vypadat, až to v té aplikaci vydáme. Tak Moniko, předávám slovo. Pusť se do toho. Já moc děkuju za slovo, Martine. Než si tady nasdílím obrazovku, tak bych jenom řekla, že přesně jak Martin říkal, tak ačkoliv já jsem nyní v aplikaci Korint, tak vypadá trošku jinak, než když se do ní podíváte vy, protože já už tady vidím zmiňované přípravy na hodinu a taky metodiky, což jsou dva nové druhy materiálu, na kterých teďka pracujeme. A abyste si to uměli konkrétněji představit, tak se nyní podíváme na příklady. Tady je téma tajemství lidského těla, které já si můžu stáhnout do počítače, přímo se mi uloží. Je to soubor ve Wordu, protože my jsme se ptali učitelů, v jakém formátu by jim naše materiály nejvíce vyhovovaly. A tím, že učitelé si rádi věci upravují podle svých představ, tak jsme se rozhodli pro formát Wordu, aby si tam mohli doplnit vlastní otázky nebo vyměnit ten vzdělávací 3D model za nějaký jinačí. Tak když se tady podívám přímo na tenhle dokument tajemství lidského těla, tak tím, že se jedná o nějaký plán na hodinu nebo dvě, vhodný třeba pro badatelskou výuku, projektovou výuku, tak je tam vždycky ta časová dotace vyšší. Tady konkrétně v tomhle případě je 60 minut, s tím, že počítáme spíš dvě vyučovací hodiny, jelikož tam vždycky se objeví nějaké organizační věci a třeba se musí připravit technika nebo se žáci na něco doptávají. Takže 60 minut trvá vyloženě realizovat tenhle plán. U tajemství lidského těla je struktura vlastně stejná jako u těch dalších plánů. Na začátku je nějaký hlavní cíl a potom je vysvětleno, že se řídíme modelem vzdělávacím 5E, který zahrnuje pět fází, které za chvíli představím. Potom vidíme cílovou skupinu, rozvíjené digitální kompetence tím, že se snažíme tu aplikaci Korint ukazovat nejenom jako banku nějakého obsahu, ale i jako formu, jak rozvíjet ve výuce digitální kompetence, tak tady v těch našich lekcích ukazujeme, které kompetence se konkrétně rozvíjí. Jsou tu podrobně popsané vzdělávací cíle a pomůcky, aby učitel věděl, na co se má připravit. Je tu vložený konkrétní 3D model, který k realizaci této lekce potřebujeme. Jak Martin ukazoval, je zde vložený přes doplněk screenshots, to znamená, že odkazem vede přímo do aplikace Korint, kam já se nyní proklikávat nebudu. Dále vidíme, že potřebujeme případně další nějaké výzkumné materiály, které si učitel k tématu připraví. Software pro prezentaci, protože konkrétně v téhle lekci žáci prezentují, co se dozvěděli, a notebooky nebo počítače s internetem. První fáze engage, zaujetí, je taková hodně motivační a měla by žáky naladit na to téma, kterému se budou v hodině věnovat. Většinou teda se tam snažíme rozproudit nějakou diskuzi nebo zjistit, co žáci už o tématu vědí. Potom druhá fáze zkoumání, explore, tam se žák právě seznamuje už s tím tématem hlouběji, tady konkrétně s 3D modelem a snaží se zjistit, co všechno se z toho modelu dá vyčíst. Ve třetí fázi vysvětlení, explain, tam žák zase odpovídá na nějaké otázky nebo vysvětluje třeba spolužákům, jak daný jev nebo proces funguje podle 3D modelu. A ve čtvrté fázi extend, rozšíření, z toho něco sám tvoří.
V téhle lekci konkrétně právě dělá prezentaci nebo plakát v Canvě nebo v PowerPointu, záleží, pro co se učitel rozhodne, a tím, že žák něco sám vytvoří z těch nových poznatků, které si nastudoval, tak si to potom ještě lépe ukotví a naučí se to také vysvětlovat ostatním nebo to nějakým způsobem prezentovat. V poslední fázi reflektivní je tady připravený kvíz v Kahootu jako ukázka, ale samozřejmě učitel si může připravit cokoliv vlastního, aby dané poznatky reflektoval, a třeba použít ten hotový kvíz, vytvořit si vlastní, nebo když už na to není úplně časový prostor, tak jenom vést žáky diskuzi. Tady jsou nějaké otázky k konkrétnímu tématu jako příklad. Na závěr té lekce jsou také vypsané nějaké limity a úskalí, aby učitel věděl, s čím třeba může trošku bojovat a dopředu se na to připravil. Tak tohle byl jeden z těch materiálů. Já bych se možná ještě krátce vyjádřila k tomu modelu 5E. On totiž to je občas trošku jako mylně chápán, že by se měl vždycky realizovat v jedné vyučovací hodině, což on je spíše vhodný pro projektovou výuku nebo nějaké delší časové bloky, tím, že tam těch fází je tolik. A většinou je dobré se v jedné vyučovací hodině věnovat jenom některým těm fázím, protože časově to úplně nejde všechno takhle stihnout. Když se vrátím do aplikace Corint, tak vidíme, že dalším vzdělávacím materiálem jsou metodiky. Metodiky už najdete i na našem webu. Když se podívám na web Corintu a otevřu si tady záložku učební materiály, tak se můžu podívat na několik metodik, které se snaží reagovat na digitální kompetence podle RVP. Zaujala mě třeba kritická práce s digitálním obsahem. Když si rozkliknu, tak než si stáhnu konkrétní soubor, můžu si přečíst nějakou anotaci, vzdělávací cíle, klíčová slova, abych věděla, jestli se mi ten materiál zrovna hodí nebo ne. Když se podíváme na metodiku, ta má zase trošičku jinačí koncepci. Tím, že se snažíme reagovat na revizi RVP, tak tam opravdu akcentujeme konkrétní výstup a konkrétní digitální cíl. A vždycky každou metodiku ukazujeme na příkladu nějakého nejenom konkrétního 3D modelu, ale také konkrétního předmětu. To znamená, že pokud se to učiteli líbí, tak si může bez jakékoliv úpravy tuhle metodiku převzít a rovnou použít ve výuce. Zároveň tím, že je to opět soubor ve Wordu, tak si může učitel zvolit vlastní model anebo si cokoliv upravit. Tady je konkrétně téma zeměpis, zase vypsané vzdělávací cíle, časová dotace a tak dále. Struktura je ale trošičku jiná. Je tady právě úvodní fáze přípravná a potom pracujeme s jednodušším třífázovým modelem EUR, evokace, uvědomění a reflexe. To je taková základní struktura, která se v jedné vyučovací hodině dá stihnout a většina učitelů s ní více nebo méně intuitivně pracuje. Zase nějaká úvodní fáze, kde se snažíme studenty motivovat seznámit s tématem. Potom fáze uvědomění, která spočívá v té nejvíc aktivní samostatné práci studentů, kde se snaží dozvědět něco nového a na něčem pracují. A třetí fáze je opět nějaká reflexe, kde má spíš učitel nějakou roli moderátora a snaží se ze žáky, ze studenty zhrnout jejich poznatky, ale nejenom o tématu, tím, že tady se snažíme hodně reagovat na digitální kompetence, tak v té reflektivní fázi se učitel ptá i na to, jak se žákům líbily ty konkrétní metody, se kterými v hodině pracovali. To znamená nějaká ta práce s 3D modelem, třeba tvorba prezentace nebo nějaké další digitální aktivity. Tak to byly metodiky. A třetím druhém materiálu, který ještě v aplikaci ani na webu není, jsou takzvané aktivity.
Když jsem povídala o vzdělávací modelu 5E, říkala jsem, že je trošku komplikované ho uchopit tak, aby se všech 5E objevilo v jedné vyučovací hodině. Právě proto jsou tady aktivity, které představují většinou jedno, maximálně dvě E z tohoto vzdělávacího modelu. Takže je to taková malá část, kterou může učitel už implementovat třeba do hodiny, kterou si sám vystavil a chce tam jenom něco obměnit nebo vyzkoušet něco nového. Já jako příklad ukážu aktivitu Žáci pracují s 3D modelem ve frontální výuce. Je to v podstatě založené na tom principu, že si učitel vybere dva nějaké 3D modely a žáci je srovnávají. Mají za úkol zjistit, v čem se liší nebo v čem jsou si podobné. U těch aktivit je struktura taková, že je tady přípravná fáze, kde je popsáno, co učitel potřebuje a co si má připravit před výukou a potom realizace aktivity, případně nějaké další příklady nebo doplnění, pokud je ta aktivita už trošičku rozsáhlejší. Tady je vlastně na konci jenom jako příklad zmíněno, jak může vypadat zadání, se kterým žáci pracují. A kdybych se měla vyjádřit k tomu, které E konkrétně zastává tahle aktivita, tak to klidně může být i ta hlavní hluboká práce, kde se žáci soustředí na porovnávání dvou objektů, ale kdybych vybrala nějaké jednodušší modely, tak to může být i ta evokační fáze, ta úvodní, protože to může být něco, co studenty navnadí na nějaké téma a otevře jim něco nového a nemusí to být ještě zrovna taková náročná aktivita. Proto záleží, jaké modely učitel vybere a jak složité otázky pro ty žáky zvolí. Ještě bych ukázala pro příklad jednu aktivitu, vypracování úkolů přes Teams nebo Google Classroom, což tuhle funkci už ukazoval Martin, jakým způsobem žákům nasdílet konkrétní 3D model se zadáním. Tak v této aktivitě si učitel připraví konkrétní 3D model nebo nějaký Zoom a se píše úplně jednoduché zadání. Já jsem vybrala pro příklad aktivity, které jsou nenáročné, aby si je mohli vyzkoušet i učitelé, kteří s aplikací Corinth nemají třeba ještě vůbec žádnou zkušenost. To znamená, že učitel do Teamsu formuluje zadání, čeho si mají žáci na modelu všímat, nebo jakou formou mají ten úkol vypracovat. A potom jim tento model nasdílí a žáci buď něco odevzdají v písemné formě, anebo o tom můžou diskutovat v následující hodině, což je princip převrácené třídy, kdy žáci si nastudují materiály doma a ve škole místo toho frontálního výkladu probíhá spíše ta diskuze a reflexe toho, co žáky zaujalo, co jim třeba není jasné, nebo jakýkoliv prostor, aby se k tomu tématu vyjádřili. Tak to byly tři základní druhý nových materiálů, které připravujeme anebo do jisté míry už jsou připravené. Brzy je tedy uvidíte přímo v aplikaci Corinth a metodiky už nyní najdete na webu Corinthu. Díky moc, tak Moniko. Já... Ano. Jo. Jestli k tomu jsou nějaké otázky, tak určitě se ptejte klidně do chatu. Já věřím, že asi je k tomu hodně otázek tím, že je to taková nová věc a člověka k tomu spoustu věcí napadá. Já bych vlastně Moniku chtěl doplnit v tom, že někteří z vás byli na našem webináři v červnu a my jsme vlastně vás žádali o zpětnou vazbu. A ten výstup těch aktivit, který tady dneska Monika ukazovala, v podstatě vychází z vašich přání, z toho, jak byste si vy sami představovali, aby ty materiály jako vypadaly. A pro nás bylo hrozně důležité vám dát materiály, které už jsou, které vycházejí jako z programu, který vy používáte. A to prostě velmi často je PowerPoint a Word. A to za prvé. Za druhé, abyste si je mohli sami editovat. To znamená, vy ty aktivity, znamená ten poslední soubor materiálu, které Monika ukazovala, můžete využívat jako určité šablony, kde si v podstatě sami vyměňujete ty 3D modely a ten obsah. Trošičku si editujete tu aktivitu podle vašich potřeb.
A můžete ji v podstatě použít tak, jak je jako takový mustr pro vaši práci v hodinách. Otázka, kdy tyto materiály uvidíte i vy. Já bych nerad předjímal, ale věřím, že za třeba měsíc během října by mohly ty první aktivity být venku a potom my budeme postupně přidávat. Když bych měl shrnout to množství těch aktivit, tak v tuto chvíli máme 20 aktivit, které pokrývají takové nejčastější způsoby využití, které se nabízejí v Korintu, ať už v odkazu na to, co jsem ukazoval, jak Korint představit ve výuce svým žákům, jak dát žákům individuální práci, jak nechat žáky prozkoumávat různá přírodopisná témata, jak žáci třeba mohou pracovat s 3D tiskem, 3D tiskárnou a tak dál a tak dál. Takže takové jako okruhy aktivit, které prostě v těch vašich hodinách děláte a kde vám prostě s tím Korintem můžeme nějak pomoct. Jak už říkala Monika, metodiky už jsou na webu učebních materiálů a ty lekce jako takové, to prostřední, co Monika ukazovala, to znamená už hotový obsah, který můžete bez zbytku vzít a využít vašimi žáky, tak tam jsme se rozhodli, že se budeme spíš věnovat vývoji právě těch aktivit, které mohou uspokojit větší část z vás, protože my víme, že stejně si ten obsah upravujete. A proto ty aktivity, ty dílčí celky, ze kterých můžete vyskládat, které můžete použít v hodině třeba na 10-15 minut, je asi ten nejčastější způsob využití s Korintem. A zároveň zopakuju, že vlastně každá ta aktivita tematizuje alespoň jedno to E z těch 5 E, což je metodika, jak už zmínila Monika, právě pro jako částečně badatelsky orientovanou výuku, částečně pro přírodní vědy, to znamená zaujmout, nechat žáky prozkoumat, nechat žáky vysvětlit to téma, nějaká praktická aktivita a přenos těch znalostí do, dejme tomu, do praxe, do reálného života a potom nějaká reflexe a vyhodnocení těch znalostí. Takže každá ta aktivita by měla minimálně jedno to E zahrnout. Super, tak myslím, že jsem odpověděl na otázku, která se týká lekcí, pak tam jsou některé další otázky na cenu aplikace, asi jsou tu i ti z vás, kteří aplikaci zatím na škole nemají, tak k tomu se vrátím za malý moment. A teď bych chtěl dát slovo Michaele Půlpánové, která se myslím vrátila z výletu v Podkrkonoši, jsem rád, že to jsem za námi stihla. Takže zdravím na východ Čech, Míšo. Dobrý den, ahoj, zdravím taky všechny. A dneska je mou milou povinností tě poprosit, jestli bys nám ukázala, jak s Korintem pracuješ ty. Někdy to děláme jako takový průlet od prostě těch prezentací až třeba k tomu poznámkovému bloku. Myslím, že dnes by se klidně mohla víc soustředit na to, jak využíváte Korint s vašimi žáky, kdy oni používají své vlastní zařízení, protože vnímám od vás učitelů, že to je pro vás někdy nové téma, je to doména, kde někteří z vás si třeba nejsou tak jisti a myslím, že ten Korint může velmi jednoduše pomoci. Takže Míšo, předávám slovo a pak případně se můžeme ještě doptat na nějaké otázky. Tak Martine, děkuji, dobrý den, zdravím. My když jsme se minulý týden s Martinem volali, co je jako nového, co, jak jako znova používám Korint, co jsem si vymyslela, jak jsem říkala, že vlastně už nic nového nemám a tedy jsem se jako připravovala na to, tak jsem zjistila, že vlastně s Korintem už pracuju 4 roky a zjistila jsem, že to vlastně ve svých hodinách už beru jako takovou samozřejmost a takovou automatickou věc, že to tam prostě je a kdykoliv, když potřebuju, tak to prostě použiju. Tak já bych vám tady jakoby ráda ukázala, jak vlastně můžete ten Korint kdykoliv za jakýchkoliv jakoby situace použít. Jo. I takový jako krizovky, že něco někde zapomenete a můžete prostě je za chvilku zabavit tím, že prostě jim pustíte nějakou prezentaci, jakoby nějaký ten QR kód. Takže já jsem začínala tím, nebo že jsem vlastně, když jsem se seznámila s Korintem, tak jsem si vkládala do PowerPointových svých prezentací
obrázky, které jsem prostě třeba nikde nenašla na netu, nebo prostě jsem to si myslela, že bych ho chtěla mít trošku jiný. Už to tady teď teda nevím, jestli sdílím. Takže znova, co? Nezdílím. Tak pardon. Zatím ne, díky. Už jsem dlouho nedělala nic online, takže počkat. Obrazovka. Oni to nějak změnili, takže pardon, já se omlouvám. Takže takhle celá obrazovka sdílet. Tak teď by to mělo být. Jo, nebo ne? Vidíme. Mhm. Vidíme teď obrazovku tak, v Teams. Takže vlastně začínala jsem tím, že jsem si do svých prezentací, teď tady třeba ukážu tadyhle, moje oblíbená prostě cévní soustava, tak prostě jsme dělali stavbu srdce, potřebovala jsem prostě nějak si jako získat ty fotky těch chlopní, takže jednoduše jsem si prostě otevřela model Corintu a vlastně, když člověk se v tom potom trošku orientuje, tak si to velmi rychle najde tady na řezu. Martin to ukazoval, obrázek si můžete natočit, jak potřebujete, přes tadyhle fotečku vyfotíte. Výhodou je, že právě děláme ty snímky bez pozadí, takže prostě si vyfotím, budu chtít třeba tadyhle dvoucípou chlopeň, přitáhnu, udělám si třeba takhle velkou, nastavím, vyfotím ještě jednou a pak tím, že je to propojený s Office, tak se mi to propíše do toho doplňku a já si to vlastně vložím do té prezentace, kam pak potřebuju a vlastně pak takhle jsem to ze začátku jakoby používala, takže většinu svých prezentací mám prostě doplněný svými obrázky z Corintu. A dneska jakoby spíš to, ne, že bych nepoužívala prezentace, ty používám stále, ale čím dál víc jakoby se uchyluju k tomu, že ten Corint používám, teď se nemůžu nějak vrátit, jo, podle toho, jak potřebujem. Takže třeba teď, minulý týden se nám stalo, se šestáčky jsme si vysvětlovali pojem o predace a symbioza a oni prostě nějak jako nebyli nějakým tom, pardon, čeština. Ne, tak taky ne, tak mám za sebou 18 km na horách, tak mi to moc nejde, tak se omlouvám. Tak, takže jsme si prostě vysvětlili, že symbioza je oboustranně výhodný vztah mezi dvěma živými organismy, teď je zajímalo, co tam vlastně v tom je a tadyhle prostě pomocí zoomového obrázku jsme si hned na místě ve třídě bez jakýkoliv prezentace otevřeli prostě dutohlávku, ukázali jsme si, že vlastně to zelené jsou nějaké řasy, ty vlákna, že to jsou houby a že dohromady ty živé organismy spolu spolupracují a vysvětlili jsme si to, co jsme jakoby nějakým způsobem potřebovali. Takže to takhle třeba používám právě, když potřebuju třeba nějaký úvod do tématu nebo narazíme na nějaké slovo. Dost často to používám, třeba zabrousíme do chemie, že prostě nevědí, co je ozon, tak prostě se tadyhle, nemusím být jenom v biologii člověka, ale kouknu právě tady do chemie. Napíšeme si slovo ozon. Jo, většinou třeba šestáčci nevědí, že jo, co to je, tak prostě si to tady načteme, ukážeme, zase vysvětlíme si, že takhle to je kyslík, ale když se k tomu přidá ještě jeden, můžeme si to takhle ukázat, tak vlastně se vytvoří ozon, můžeme na to navázat dál, jako co je ozonová vrstva a vlastně otevřeme tím nějaké téma. Ty děti dneska už vědí spoustu věcí, ale některé jakoby věci se dají dovysvětlit právě pomocí těch obrázků, nemusí to být teda vložený jenom do nějakého našeho pracovního listu nebo do nějaké prezentace. Další, když jsem se připravila, jak jsem si říkala, co vlastně hodně jako používám, tak právě buď to jsou ty mé obrázky, nebo právě tyhle ty úvody do učiva. Potom hodně používám zoomové obrázky, protože těmi zoomovými obrázkami vlastně vtáhneme ty děti zase do toho děje. Vy jste tadyhle ukázaný lišení, který jsem tady před chvilkou měla. A dost často ty zoomové obrázky používáme při laborkách, kdy děti vlastně na něco koukají sami do mikroskopu a já ještě vlastně na tabuli můžu vlastně pustit, nazdílet to, co potřebujeme vidět. Takže teď jsme dělali průduchy. Děti mikroskopovali a vlastně ještě na tabuli bylo obrázek takhle zvětšený průduchu. Oni samozřejmě vždycky chtějí, že bylo co nejvíc, jo? Takže se musíme podívat na to co nejvíc, aby vlastně věděli, na co mají koukat. Jo? Nebo vlastně peří třeba takhle dost často používám při těch laborkách. Potom další, kde můžeme použít, tak, nebo co hodně využívám, protože učím i zeměpis, kromě přírodopisu, tak jsou to tyhle ty pohyblivé obrázky v rámci geologie, kdy si myslím, že planeta Země nebo vůbec jako sluneční soustava je tady pěkně zpracovaná a pomocí těch pohyblivých obrázků, vy třeba tadyhle
litosférické desky, tak krásně se dá vysvětlit, že jsou nějaké velké, malé desky. Když se takhle na to klikne, tak vlastně ještě se to takhle jako oddaluje od sebe pro ty děti, prostě tím, že se to hýbe, je to zajímavý a vlastně se nějakým způsobem to rozvíjí i tu jejich představivost. Jo, tady vlastně můžou si představit, co to je ta africká deska, euroazijská, prostě nějak si dovysvětlit zase další pojmy. Že pohyblivé obrázky a na tu geologii, nebo v tom zeměpise opravdu, tady třeba tsunami, taky zase, když to mi včera nefungovalo, nevím, tam asi na to možná se pracuje, tak nějaký jiný model, koloběh vody třeba, ten je taky takový zajímavý, většinou je to zaujme, ty, co to moc nebaví, tak zaujme, že tady jezdí lodička, nebo že tady prší a vlastně dá se tady vysvětlit ty pojmy, jako co to je třeba odpařování, že to není jenom nad vodou, že to je i nad lesem, že jsou nějaké povrchové toky, tak zase si dovysvětlit nějaké ty pojmy, jo, ledovec, jezero a další. Takže tyhle ty celé cykly nebo prostě tyhle ty pohyblivé obrázky určitě zaujmou děti a nějaké to vtahne víc do děje, můžou o tom víc přemýšlet. Další, co jakoby můžu použít, nebo jako přičem hodně používám, je třeba pro cvičování. Teď děláme vlastně člověka z deváťáky a tam teď jsme opakovali třeba svalovou soustavu, tak já vám to pak ukážu, já vlastně většinou těch obrázků dětem posílám právě do poznámkového bloku a vlastně tenhle obrázek třeba na začátku využijeme na to, aby jsme si pojmenovali, takže to jsou třeba svaly paže, velký prsní sval. Když už jakoby znají ty pojmy, tak vlastně tady dle se to dá třeba jenom jako formou nějakého procvičení, tak ptáme se třídy, tak na co teď koukáme, oni řeknou svaly dolní končetiny, jo, břišní sval přímý, takhle chvíli jako typují nebo už vědí, i když už jako vědí všechno, tak já zase naopak třeba můžu klikat, tohle hodně využívám třeba při testech, jakoby při poznávačkách, kdy vlastně obrázek jim nazdílím, oni si to sami doma procvičí, a pak jenom prostě si takhle sednou, já kliknu, oni napíší a vlastně máme takovou nějakou kontrolu nebo prostě zpětnou vazbu. Tadyhle u tohohle procvičování se mi ještě líbí to, že vlastně tady, kromě toho, že když si tady dáme ty názvy, tak to nemusí být jenom v češtině, ale můžu tady mít dvojazyčnou verzi, takže my jsme, jsem říkala, že třeba tam jsou, mám šikovné děti, které se chystají na gymnázium a nebo právě na zdravotní školy, tak jsme si k tomu prostě přidali latinu. Kdo chtěl, tak se mohl prostě aspoň třeba podívat, jak se jednotlivé svaly jmenují. Že nějaký musculus, quadriceps. A nebo jsem to taky využila s ukrajinštinou, že se to dalo, když jsme tam měli děvčata z Ukrajiny, tak ten první rok a moc nerozuměli, tak jsme to překlikli do ukrajinštiny a hned to pro ty děti bylo jakoby příjemnější. Takže tohle je taková docela dobrá věc, kdy se to dá ještě využít takhle na to procvičování a případně to dětem ještě zpříjemnit tím, že tam se dá třeba jejich mateřský jazyk. Další, v čem se dá, nebo v čem hodně používám Korint, jsou různé QR kódy, které, tady vám ukážu, vlastně loni jsme s šestáky tvořili, dostali prostě po třídě, byly různé QR kódy rozházené, děti dostali tablety, mohli používat i své mobily, měli nějaké skupiny. A každá skupina vlastně měla vytvořit nějaký takovýhle plakátek na téma sluneční soustava, kdy vlastně vycházeli z jednotlivých těch obrázků, které vlastně si tady načetli na těch QR kódech a zapsali si tam nějaké informace, které potom jakoby si snad i líp pamatovali. Takže to bylo tato sluneční soustava. Potom ráda mám takové hodiny, kde děti nejenom já, že jim něco říkám, ale naopak spíš, že oni sami jakoby prozkoumávají. Nevím, jestli se to dá úplně nazvat jako badatelská výuka, ale tady třeba jsme dělali kořen, kdy vlastně tady mají nějaký pracovní list, na něm část mají i ty QR kody, které odkazují právě na stavbu kořene mrkve nebo právě kořen pampelišky, to bylo na jiných mističkách, měli tam i kořeny trávy, takže k tomu jsem dávala jiný QR kód, no, myslím, že tam je ječmen nebo nějaká obilovina. A oni vlastně si to porovnávali s tím, co měli na mističce naživo, s tím QR kódem, zakreslovali si, zapisovali si nějaké své postřehy a pak jsme to nějak tak jako dávali dohromady, proč některé ty rostliny mají hluboký, dlouhý kořen jako do hloubky, některé to jsou zase spíš jakoby na povrchu. Takže to je v rámci nějakých pracovních listů ty QR kódy. A pak dost často to právě používám, teď se mi to stalo v týdnu, jsem to říkala Martinovi, že vlastně jsem měla připravenou krásně hodinu na cévní soustavu na srdce a
Samozřejmě člověk se připravuje, ale ve škole se toho stále hodně děje, takže jsem vyrazila do hodiny a veškerou svoji přípravu jsem nechala ve zborovně na stole, takže aby mi tam děti neseděly jen tak ve třídě, než stihnu doběhnout tam a zpátky, tak prostě říkám, otevřete si mobily, takhle jsem klikla narychlo přes sdílet, jsem prostě vytvořila přístup pro studenty. Na interaktivní tabuli se zobrazil prostě QR kód. Děti si to načetly, než jsem přišla, tak si začaly prozkoumávat prostě srdce. Začaly si prostě klikat tadyhle na ty jednotlivé pojmy, začaly se s tím otáčet, zvětšovat, oni se s tím docela vyhrajou. Já jsem už jenom dorozdala prostě obrázek, ta hodina vypadá úplně jinak, než jsem původně myslela, ale myslím, že se velmi povedla, protože oni vlastně sami si ty pojmy zjistili, sami si prostě pak ptali, zjišťovali si nějaké věci. A potom, když už jsme měli vlastně obrázek popsaný, tak jsme ještě pustili druhý model, kde je to vlastně s tou animací, kde vlastně, když se tady přidají šipky, tak oni vidí i to proudění té okysličené krve. A vlastně ta hodina na to, že na začátku vypadá, že to bude docela jako takový výbuch, tak nakonec to byla velmi plodná hodina. A myslím si, že ty děti, když jsme potom další hodinu na to navázali vůbec oběhy a tak, tak v podstatě jakoby věděli ty pojmy, nepletli se a docela nám to jakoby pomohlo, takže nebát se to i použít prostě takhle jakoby, když nevím, tak prostě mě Koren většinou zachrání z nějakého průšvihu. Pak ještě tady mám nějaké takovéhle fotky z dalších takových aktivit, jako třeba právě, já jsem říkala, nechci jenom vykládat, takže chci, aby si to děti i nějakým způsobem prožili, takže tady mám fotky z Loňska, kdy vlastně jsme trávicí soustavu dělali pomocí toho, že vytvořili skupinu, děti prostě tam si zahráli každý na nějakou část trávicí soustavy a na začátku byl prostě rohlík a na konci byl takovýto výtvor a mají k tomu takovéhle kartičky z obrázky a přesně nějaký jako jednoduchý popis k tomu, takže to jsme třeba takhle vytvářeli s kolegyněmi. Pak jsem loni dělala v rámci zeměpisu sluneční soustavu, jsme dělali takovou formu badatelské výuky, kdy vlastně byly taky skupiny, jedna skupina pracovala s modelem, potom pracovali právě s učebnicí a s tablety, které můžou, jakoby dostávají na výuku, když je to potřeba, nebo mohli někteří mít mobily, protočili se na všech třech stanovištích a pak vlastně porovnávali ty svoje jakoby poznatky, které získali na té, jakoby v té internetové části v učebnici a na tom modelu, jestli se jim to jakoby osvědčilo. No a pak tady mám ještě jednu takovou, to teda není úplně můj nápad, ale chystám se to letos jakoby využít, to kolegyňka využila, že vlastně byly modely tady z Korentu na rostlinnou živočišnou buňku a aby prostě ty šestáci, protože pro ně pojmy dobře jádro ještě tak jako pochopí, chloropas, budíš, vakuola, už je takový trošku tajemství, tak prostě si to pomocí modelíny a právě pomocí těch obrázků pokusili si to tak jako vytvořit a nějak si k tomu jako navázat trošku nějaký vztah k těm pojmům té buňce, protože pro ty šestáky je to fakt hodně jako těžký a nepředstavitelný, ta buňka. Takže to je k tomu. A další, co jsem vám chtěla ukázat, já vlastně hodně používám, teď to tady vlastně vidíte, protože naše škola pracuje s tým sama, tak já mám vlastně vytvořený pro všechny třídy týmy a vlastně vedu jim tam poznámkový blok, nevím, jestli s tím někdo z vás pracuje, pokud ne, tak bych to tady docela ráda takhle doporučila, protože právě s tím Korintem se to velmi dobře, jakoby je to propojený. Já třeba tady deváťákům už ten jakoby virtuální sešit vedu 3 roky, takže oni vlastně tady mají, když si tadyhle kliknu k jednomu žákovi, tak vlastně tady má zápisky 7., 8. a 9. třída. Cílem je, že budu mít takhle jakoby vždycky celý sešit od 6. do 9. pro každý ten ročník. A já si vlastně tady jako učitel vždycky připravím to, co potřebuji. A teď jsem třeba chystala právě 8., jsme dodělávali ty rostliny. Takže tadyhle teď funguje to tak, že já vlastně do jejich virtuálního sešitu připravím to téma, mají tady odkazy na ty obrázky, které viděli v hodině, které mají možnost si doma ještě dostudovat, je tady nějaký QR kód, vkládám jim k tomu prezentaci, kterou jsem vytvořila, které taky samozřejmě jsou nějaké ty odkazy do Korintu, tady třeba na Stéblo, tady zase někde na stavbu. A vlastně přes jednoduché tadyhle přes poznámkový blok sdílet, distribuovat to pošlu prostě do poznámkového bloku toho té jednotlivé třídy, vždycky do té skupiny, kde potřebuju. A oni vlastně si to tam pak můžou nastudovat. Takže my jsme škola, kde vlastně máme sportovní třídy, děti hodně nám odjíždí na soustředění, takže vlastně potom nemůžou říct, že se nedostali k materiálům, které prostě během hodiny viděli,
viděli ostatní a oni ne, takže všechno to mají takhle a vlastně je to propojené s tím Korintem, jak to tady Martin ukazoval, tak když já si tady dle vytvořím vytvořím nějakou fotku, tak se mi to tam právě přes nějaký doplněk, tady si vytvořím fotku přes propojení přes Office a potom to jednoduše přes Ctrl-V vložím do té přípravy, kterou prostě mám. Tak teď jsem se trošku ztratila, budíš, takže tady vytvořím třeba novou stránku, kterou si nějak pojmenuji, nevím něco. Tadyhle, když dám Ctrl-V, tak vlastně všechno důležité je pod třema tečkama, jsem zjistila. Takže tady pod třemi tečkami je vlastně ten lifelike, neboli ten Korint a tady bych měla mít propsáno, nemám, ale bylo by, tak tady třeba můžu vložit přes Ctrl-V srdce a vlastně sem se mi ten obrázek vloží a je vlastně, když lidi na něj kliknou, tak je aktivní, když ten QR kód, ten platí, myslím, 14 dní, ale tím, že naše děti jsou všechny jakoby přihlášené, tak vlastně na ten odkaz se dostanou kdykoliv, když oni potřebují. Takže to jsou ty různé studentské přístupy, které pan Bukáček ukazoval. Je to prostě přes ty QR kódy, anebo případně přes tyhle ty různé vložení. Jo, že vlastně tady jsem kopírovala odkaz, to je ten odkaz, když si dáte ten obrázek, tak to je další vlastně aktivní odkaz, anebo ten QR kód. Takže to jsou věci, které jakoby využívám. No a poslední věc, kterou bych chtěla ukázat, a možná je to takový pro na autory, jestli, protože my máme ve škole ještě jakoby offline verzi, která jakoby ta předchůdce té online verze. A mám pocit, že tam je taková dobrá věc. Jsou to vlastně v těch fotkách se dají vytvářet omalovánky, kdy vlastně je to takový prázdný obrázek, který když si nafotíte, tak můžete pak těm dětem dát a zase je to něco, co vlastně může být v nějakém pracovním listu nebo prostě děti s tím můžou pracovat a je pohlavní soustava. A je to zase tak, jak si to udělá, tak, jak to potřebujete, tak si to vlastně vytvoříte. Tak to je jenom taková pohnutí do tvůrců, jestli by se s tím něco nedalo dělat, jestli by to mohlo být i na webu. Tak já nevím, jestli to takhle stačí, Martine. Já myslím, že naprosto moc díky, Michaelo, za skvělý průřez. Různými způsoby využití, hezky to doplnilo to, o čem jsem mluvil na začátku v úvodu, jakým způsobem je Korint možné použít a ty si to hezky zase dělal do kontextu své vlastní výuky. Já počkám, jestli někdo z přítomných má otázky právě na tebe. Kdokoliv máte otázky na paní Pulpánovou, dávám teďka prostor a já mám jeden námět na doplnění něčeho, co jsme často ukazovali, ale možná si zasloužíte ukázat, jak přesně to udělat. A týká se to právě toho doplňku Korint, respektive lifelike screenshots. Ale ještě kdy počkám, jestli jsou tu nějaké otázky a pokud někdo z vás ještě jako přemýšlí, jestli zvednout ruku nebo na co se zeptat, tak budeme mít ještě za malou chvíli možnost prostě udělat jedno ohlédnutí. Pokud byste měli otázky za chviličku, tak samozřejmě rádi na ně taky zodpovíme. Moje zkušenost je taková, že čím víc lidí na webináři je, tak tím větší ostych pokládat otázky. Klidně pište do chatu. A já vlastně doplním Míšu v tom, a že ukážu, jak si můžete ty QR kódy, jo, ty štítečky, které slouží pro načtení mobilem nebo tabletem jako odkazy, vkládat právě do těch svých příprav. Já jsem už ukazoval, dejme tomu, že si zvolím takové anatomii rostliny, já jsem už ukazoval některé příklady příprav na hodinu, ukázal jsem, jak jsem vkládal do PowerPointu do PowerPointu obrázky, které fungují jako interaktivní 3D modely. Ukazoval jsem, jak do nich vložit ty, neukazoval jsem, jak do nich vložit ty QR kódy. A to chci teďka ukázat. Tak tady mám takový námět pracovní list fotosyntézu. To je pro kohokoliv z vás, kdo třeba používá ještě tištěné materiály, který vytisknete a přinesete do třídy,
můžete použít takhle obrázek, dejme tomu v tomto případě fotosyntézy, takže tady já normálně použím ten doplněk a formou Ctrl-C, Ctrl-V ho vložím do svého dokumentu a stejným způsobem pracuji s tím QR kódem. Takže když budu chtít třeba na té dvouděložné rostlině ukázat QR kód, tak, nebo nazdílet QR kód, tak půjdu do vytvořit přístup pro studenty a tady ho samozřejmě žáci můžou hned načíst, ale já si ho chci vložit do té své přípravy. Já si ho chci nechat na později, aby ho měl v té přípravě, v tom materiálu. A tady kliknu na přidat do galerie a vidím, že QR kód byl přidán do galerie a tady ho potom hezky v tom doplňku najdu. Takže když si vytvářím prostě takhle pracovní listy, tak si tam můžu hezky přetáhnout ten obrázek, ale k němu si můžu vždycky vložit do daného materiálu i QR kód. Jo. Kliknu na něj, tím se mi skopíroval. V daném materiálu potom kliknu na vložit anebo Ctrl-V. Samozřejmě, že v ten moment toho vložení on mi to formátování rozbije a rozlije si tam do mého textu. A to, co já udělám, je, že já si tady zvolím formátování před textem a on se mi jednak posune zpátky, kam jsem ho vložil a já se ho můžu takhle hezky zeditovat a vložit takhle před ten obrázek. Jo. On se mi tam skopíruje i s odkazem včetně názvu. V tomto případě se mi to tam nelíbí, nehodí, tak to vymažu, takhle si tam přidám ten QR kód. Jo. Takže vy už máte spousty materiálů, který dneska používáte ve Wordu a PowerPointu. A kromě toho, že jsme vám ukazovali ty pracovní listy a aktivity, které můžete využívat od nás a editovat si je, tak samozřejmě do těch vašich už existujících příprav, prezentací, poznámkových bloků vy můžete takhle hezky vkládat obrázky, které fungují jako odkazy na 3D modely v aplikaci Corin a také odkazy pro načtení mobilním zařízením, jako mobil nebo tablet. A že když to vytisknete, žáci to načtou na svých zařízeních a otevřou to prostě na mobilech nebo tabletech, takže vy jim můžete dát takhle hezky pracovní zadání, ať už samostatně pracujou a sami objevují ta témata v přírodních vědách. Víme dobře, že pakliže žáci sami prozkoumávají ten obsah, tak se učí efektivněji, než když pouze vy děláte výklad, mluvíte na ně, ale oni pak už nemají možnost si to téma sami osahat a sami prozkoumat. Jo, takže to byla taková rychlá ukázka a doplnění ukázky Michaele Pulpánové. A tím jsme taky uzavřeli tu tematickou sekci, jak vy sami můžete vytvářet své vlastní materiály i vlastní obsah. Abych to dneska uzavřel a nějak shrnul, tak vás jenom ještě navnadím na jeden z dalších dílů webináře, protože já jsem dneska zmiňoval virtuální realitu a tak já tady mám nějakou, já jsem si vzal do ruky se s virtuální realitou, kde byla rozehraná nějaká hra. Jsem to tady kolegům čapnul ze stolu a překvapilo mě to. Dneska nebudu ukazovat, jak to vypadá přímo v těch brýlích, spíš vás navnadím na jeden z těch nadcházejících webinářů. Každopádně ten obsah Corintu vlastně jde prohlížet i na brýlích. Mám tady různé typy brýlí pro virtuální realitu. Tohle to jsou Pika, tohle to jsou takzvané brýle Meta nebo Oculusy. Někteří z vás máte i na vašich školách Class VR, na těch už snad brzo bude Corin dostupný taky. Pokud by vás zajímalo, jak Corin ve virtuální realitě využít, prosím, napište mi e-mail, klidně odpovězte na některých z těch e-mailů s pozvánkami na webináře a já vám zavolám a cokoliv dovysvětlím, anebo si počkejte na ten správný webinář. Tak. Otázka, jak se dostanete k doplňku Lifelike nebo Corin Screenshots. To je velmi jednoduché. Ti z vás, kdo si jejich školy si aplikaci koupili, tak od nás automaticky dostáváte různé návody, včetně na to, jak se k tomuto doplňku dostat.
odpověď nabízí několik možností. Ta první, asi teďka nazdílím svou obrazovku. Tak, ten první přístup tomu doplňku je, že si ho nainstalujete prostě sami. Najdete to v sekci Vyfotit, kde fotíte ty jednotlivé obrázky těch 3D modelů. Takže já si tady hezky vyfotím třeba nějaký detail dřevní části cévního svazku. Fotil jsem si ten model taky v celku, takže vidíte, jak mi tady přibývají ty obrázky. Některé už tam mám z předchozích aktivit, které jsem dnes ukazoval. A já kliknu na Propojit Office. Kromě toho, že můžu snímky stáhnout a poslat je na svůj Google disk a časem snad i OneDrive, tak potřebuju jít tady do toho propojení z Office a tady ten doplněk nainstaluji. Ten doplněk má v podstatě za cíl zobrazit ten obsah toho Corintu v tomhletom postranním panelu a vy je potřebujete nainstalovat, tady si je otevřete a aktivujete jej klíčem, který si vygenerujete v aplikaci Corint. Já už to mám teďka zaktivovaný, ale když bych to odpojil, dejme tomu, že teď jsem udělal krok 1 a nainstaloval tu aplikaci, pardon, nainstaloval ten doplněk do Officeu. Ještě jednou si... Pardon, tady jsem byl. Tak. A znova kliknu do Propojit Office. Tak, první krok byl tady ta instalace a druhý byl vygenerovat klíč. A ten klíč já si tady skopíruju a vložím do doplňku. Tohle to je ten kód doplňku, který to po mně chce. A jakmile to propojím, tak se mi načte veškerý obsah, který jsem si v Corintu vyfotil. Tohle to prosím vás děláte jenom jednou. To je v podstatě jako součást instalace toho doplňku. Nejdřív ho nainstalujete, potom zaktivujete tím kódem a pak už můžete vesele fotit a přidávat materiály do vlastních příprav. Druhá možnost je, že necháte vašeho ICT admina, ICT koordinátora, aby vám plošně ten doplněk nainstaloval na vaše zařízení a vy už potom jedinou věc, kterou uděláte, je, že propojíte právě přes ten kód váš účet v Corintu s vaším účtem v Officech. Jo. Tohle propojení je důležité, aby vlastně ta aplikace měla pokyn, odkud ta data, odkud ty modely, odkud ty obrázky si má do těch Officeů tahat. Jo, takže ještě jednou, buď si to můžete nainstalovat sami, je to v podstatě několik kroků, máme na to návody, anebo můžete poprosit ICT administrátora, ať vám to nainstaluje a někdy vlastně na těch školách vlastně ta instalace těch doplňků do učitelských Officeů není povolená, ty koordinátoři často vypínají, tak je potřeba je případně kontaktovat, aby vám to sami plošně nainstalovali. Můžu to nainstalovat úplně všem učitelům na škole, kteří Corint budou používat a vy už to potom propojíte tím zmíněným kódem. Tak to jsou dvě takové cesty. Na našich stránkách najdete návody, tak já to klidně pak, že byste nevěděli, kde to najít, tak já to ukážu tady v prvních krocích s Corintem, což je v podstatě stránka pro instalaci a takový, je to takový balíček pro to, jak s aplikací začít. A máme tady instalace, první spuštění aplikace, máme tady propojení s Office, máme tady první kroky v aplikaci a máme tady průvodce nasazení doplňku pro ICT adminy a máme tady nějaký uživatelský manuál a využití toho Officeu. Tak, jo, a tady potom už si najdu návod, jak ten doplněk nainstalovat. Je to poměrně hodně textu, ale jsou dvě verze, jedna online, jedna offline, záleží na jaké máte Office, ale Office 365, myslím, že v 2019 je možné, aby váš ICT administrátor nebo koordinátor ten doplněk nasadil vám všem na celé škole. Tak. Otázka, tak snad jsem zodpověděl na tuto otázku, případně mě neváhejte kontaktovat a já vás případně nasměruji k tomu návodu. Jestli lze vytisknout vystřihovánky? Ano, to jde taky. Nicméně
Michaela Pulpanová poukázala na jeden z několika rozdílů mezi tou desktopovou neboli offline verzí Corintu a tou online verzí Corintu. Ta online verze tam má několik takových prvků, které se tam liší a které tam možná pro některé z vás, kteří byli zvyklí na tu offline verzi, chybí. A jednou z nich jsou ty vystřihovánky. Ty vystřihovánky najdete, myslím, že v geometrii. Tak, tady mám papírové vystřihovánky. Tady máte celou řadu různých šablon, jak to vypadá, když dané objekty vlastně vymodelujete. Ale vy u nich nemáte už přímo soubor pro to samotné stáhnutí a vytištění. A proto vám ukážu sekci Moje knihovna a učební materiály. To je vlastně ta stránka, kterou ukazovala Monika, kde najdete i ty metodiky už dnes. A ještě jednou, ti z vás, kteří jsou v aplikaci Corint úplně noví, tak znova jsem tady na hlavní stránce Corintu a překliknu tady na Moje knihovna. V mé knihovně jsou naposledy otevřené modely, nějaké mé oblíbené modely, které jsem si označil hvězdičkou, a úplně tady nahoře jsou učební materiály. A když na ně kliknu, tak tady najdu celou řadu návodů a inspirace, jak Corint ve výuce využít. A kromě toho, že Michaelu Pulpánovou najdeme na různých videích i tady v sekci přípravy od učitelů, vedle celé řady dalších inspirativních námětů na výuku, tak tady najdeme vystřihovánky. A v těch vystřihovánkách si prostě můžete hezky zobrazit a vytisknout jednotlivé šablony, a zvláště z vás, kteří jsou na základních školách, tak můžete své žáky a můžete s nimi vytvářet vlastně takové 3D modely z papíru. Jo? Můžete ještě jednou, můžete se tam dostat buď z aplikace Corint a Moje knihovna, anebo přímo z naší stránky, naší domovské stránky Corint 3D. .cz, tak se dostanete tady v sekci pro školy na učební materiály. A tady už najdeme vystřihovánky. Tak. Vidím tady ještě pár otázek, já se k ním vrátím a udělám ještě takové malé shrnutí skutečně, protože někteří z vás už určitě potřebují běžet. Jsou tady otázky na licencování a na nacenění té aplikace. Tak, já si nasdílím tady ještě slide své prezentace, abych tuhle tu otázku dobře odpověděl. Tak, jak to je s licencováním? Corint funguje jako licence většinou per škola, případně per třída, a nabízíme buď předplatné na 1 až 5 let, to je na vás, případně celoživotní licenci, která se tady vztahuje hlavně na offline verzi, na tu desktopovou verzi. Dneska školy často čerpají z Národního plánu obnovy, případně operačního programu Jan Amos Komenský, kde jsou prostředky na nákup virtuální reality nebo obsahu, interaktivního vizuálního obsahu, takže hledejte prostě v šablonách pro digitální pomůcky, ať už OPJAK tedy nebo NPO, Národní plán obnovy, případně diskutujte samozřejmě s vedením vaší školy. Corint je dostupný na všech různých typech zařízení, takže vy máte jednu školní licenci a můžete ji používat, jak chcete. Můžete vytvořit účty pro vaše žáky, nebo je můžete nechat pouze pro učitele, a učitelé potom můžou vytvářet ty studentské přístupy libovolně pro své žáky. Ty jsou sice časově omezené, ale ten učitel je může vlastně generovat pořád dokola pro různé použití, i když žáci samotní nemají do aplikace účty. Jo? Takže ještě jednou opakuji, můžete si předplatit licenci na pro celou školu a můžete si ICT adminem nebo koordinátorem nechat vytvořit účty jenom pro učitele nebo i pro žáky, to je na vás, a používat na všech různých typech zařízení. Padla tady otázka taky na cenu. Corint, ceník Corintu najdete tady na našich stránkách. A vlastně předplatné jednoho roku je nějaký 24 tisíc,
potom vlastně ta aplikace progresivně se zlevňuje. Často školy kupují třeba 2 plus 1, 2 roky, máte třetí zdarma. A případně nás prosím kontaktujte pro více informací o tom, jak si Korint můžete koupit. Vždycky se snažíme vycházet vstříc potřebám škol a diskutovat jejich aktuální možnosti. A tak prosím, pakliže by vás zajímalo si Korint zakoupit, buď mi napište v odpovědi na některý z e-mailů k tomuto webináři, nebo nás kontaktujte přímo na webových stránkách korint3d.com a já už vás potom propojím s mým kolegou, který se s vámi domluví na detailech. Tak, ještě tady jedna otázka. Máme licenci pro 5 učitelů, jedna paní učitelka odešla, je možné požádat o přístup pro jinou učitelku místo ní? Rozhodně, stačí mi napsat, není problém se takhle domluvit. Předpokládám, že máte asi nějakou speciální licenci pro malotřídku, což není úplně běžný formát, ale ukazuje, že prostě snažíme se vyhovovat školám tak, abychom vyšli prostě vstříc jejich potřebám a jejich možnostem. Takže mi prosím, paní Mikešová, napište a určitě já vás potom přepojím na kolegu. Není problém se o tohleto postarat. Tak, já myslím, že jsem asi zodpověděla všechny otázky a svůj dnešní webinář tímto můžu směle uzavřít a rozloučím se tedy pozvánkou na další díly našeho webináře nebo další díly této série. Máme za sebou první díl, další budou následovat, to znamená Korint s dalšími nástroji, které už máte rádi a používáte, jako Canva, Kahoot. Trošičku víc v detailu si ukážeme i ty Teamsy a Officey. Chceme vám také ukázat, jak pracovat s umělou inteligencí. V dalších dílech budeme pracovat i s virtuální realitou, protože ta fakt stále více nachází svou cestu do škol. A chceme vám také velmi v detailu ukázat i nové lekce a aktivity, jakmile je sami budete té aplikaci Korint mít. Tohle to všechno jsou možnosti, které máte, ať už jako učitele nebo kontakty, které máme v databázi, nebo jako naši zákazníci. A taky se s vámi chci rozloučit tím, že s vámi budu sdílet ještě jednu novinku, kterou pro vás připravujeme, a to je vlastně seriál o tom, jak používat Korint ve výuce, nikoliv jenom s formou webinářů, ale bude vám od nás chodit také e-mail nebo sada e-mailů, který vás tou aplikací provádí krůček za krůčkem. Takže vlastně, když nebudete třeba chodit na takovéto webináře, tak se s tou aplikací můžete postupně seznamovat a krok za krokem. A tuhleto funkci tedy mají od nás k dispozici pouze zákazníci, kteří si tu aplikaci předplácejí, stejně jako některé další webináře, kde máte možnost se mě na cokoliv zeptat. Takže plánujeme taky webináře, kde se společně spojíme a vy se budete ptát, já budu odpovídat, protože samozřejmě takovýhle webinář i se záznamem, který od nás dostanete, je cenou pomůckou, ale někdy si potřebujete věci vyzkoušet a potom se doptat, jak dané funkce, dané pomůcky použít. Rozumím tomu, že učený z nebe nespadl, musíte si to vyzkoušet a pak se mě klidně můžete na takovémto webináři zeptat na cokoliv ohledně využití té pomůcky. Takže pozvánky od nás dostanete, všichni z vás od nás dostanou taky záznam z tohoto webináře a ti z vás, kteří absolvují celou tu sérii těch webinářů, tak od nás dostanou certifikát o profesním rozvoji pedagogů. Kde bude záznam webináře, pošleme vám ho e-mailem. Dobře, já se tedy rozloučím, končím záznam. A pak, když by tu někdo z vás chtěl ještě zůstat, měli jste nějaké dodatečné otázky, nemám s tím vůbec problém, rád na ně zodpovím. Moc děkuji Michaele Půlpánové za skvělou prezentaci a ukázku ve výuce, nebo ukázku Korintu ve výuce
a také Monice Macháňové, která nám ukázala, jak vypadají nové a připravované přípravy na hodinu, aktivity s Korintem a také metodiky. Mějte se skvěle, díky za pozornost.